OK, bráška už přijel z práce, jdeme do auta a jedeme. OK, máme před sebou asi 45 minut cesty, já se vám ozvu nějak v průběhu a vy si zatím užijte vlog. OK guys, cca za 10 minut jsme na místě a já vám řeknu ještě něco ohledně hledání Kazmova auta. Společně s naším týmem jsme přišli na jednu indici, kterou bychom vám chtěli teď v tom videu říct. Čum čum, kámo. Kámo, to si děláš prdo, tam někdo kotáhá do lesa. Krávo. Jeď. Tam někdo kotáhá do lesa. Jdem. Tamhle jsou, kámo, pojď. Vidíš je někde? Tady. Běž za tím týpkem. Ty vole. Počkej chvilku. Běž za tím týpkem. Mám to, pojď. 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 Jdem, mám ho. Jdem do auta. Pojď. Brno, tady to. Tady, pojď. Pojď. Jdem rychle. Dášku, startuj, kde mám telefon, já zavolám policii. Klíče, no. Startuj! Klíče, ho hodám. Jedem. Já nemám telefon. Až na polsko-ukrajinských hranicích se podařilo zadržet muže, po kterém pátrali pražští policisté kvůli únosu jeho vlastní dcery. Pouhým tlačítkem sdílet můžeš pomoct při hledání pohřešované osoby. Je to jenom kliknutí. Sdílej. Vidíte to? Kde je ten týpek?